Takhle kapelu jsem poprvé viděla tady před dvouma týdnama na kafe, který dělají tam gramatiky, jsou mladí, jsou hrozně úžasní, originální, hlavně s nima rapuje ženská, to je jejich velká výhoda. A určitě si dejte jejich show, protože na ně nezapomenete, nejsou to žádný tuctový rapeři. Pojďte na to sklepní míle! Sklepní míle. Come on!
Ledo, tak pod na to za to. Ojej! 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 Ojej
Biedronka. Autobusach,
Dobrą noc.